Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan bývalý předseda Strany svobodných, bývalý europoslanec, v současné době již člen SPD, pan ekonom Petr Mach. Pane Machu, vítejte a přeji vám krásný dobrý večer ze Studia Beta Svobodného rádia. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, a zdravím všechny posluchače. Tak v první řadě, já jsem to teda velice přivítal, ale můžete vysvětlit nám, našim posluchačům, co vás vedlo k tomu, že jste vstoupil do SPD? No, tak přiznám se, že možná by někdo mohl říct, že jsem trošku politicky dospěl, ale já jsem měl takovou pětiletou pauzu z politiky. Ano. Já jsem totiž, když říkám dospěl, tak vy asi tušíte, že jsem v takové jako mladickém nadšení zakládal v roce 2009 svoji stranu. Dotáhl jsem ji k jednomu mandátu v Evropském parlamentu, ale zjistil jsem, že nemám prostě na to dotáhnout to do našeho národního parlamentu, a to je, řekl bych, pro politiku to nejzásadnější. A já jsem se snažil v těch svobodných tam dělat takovou politiku, že skoro tam nebyl prostor pro nějaké odlišné názory než pro ty mé úplně vyhraněné. Mm-hmm. A když říkám politicky dospěl, tak si myslím, že podstatné v politice, pokud chce člověk něčeho dosáhnout, tak to může dosáhnout jenom ve spolupráci, jenom v týmu. A musí jít stranu taková nějaká pýcha nepřipouštět nějaké odchylky od toho jediného správného názoru, protože v politické straně se musí sejít lidi, kteří na ty základní věci mají shodný názor. Ale na spoustu věcí samozřejmě se můžou názorově lišit. Ale jde o to, že budou táhnout za jeden provaz v tom zásadním. A protože jsem v posledních letech, v té době, kdy jsem byl mimo politiku, pozoroval, že bohužel, a myslím si, že to pozorují prostě vaši posluchači stejně jako já, že jdou věci, taky bych řekl, jako k horšímu. A takže dal jsem si od politiky pauzu, věnoval jsem se práci a dětem, které byly malé, ale cítil jsem, že je potřeba pomoct té jediné síle, která podle mě má šanci ty poměry u nás a v Evropě změnit, to znamená SPD. Já osobně, my teda fandíme celé Svobodné rádio, podporujeme SPD, protože to je jediná parlamentní strana, která má program na záchranu České republiky a vlastenecký program, protože takové ty malé, a to je moje další otázka na vás, tady se nám vyrojilo před volbami v roce 2021 veliká spousta takových malých vlasteneckých stran, které rozmělnili ten voličský elektorát natolik, že uspělo to Rychetského protiústavní uskupení, ta pětikoalice, přičemž ty malé strany, včetně tedy tradičních velkých stran, teda ČSSD a komunistů, o kterých jsem taky předpokládal, že se tam nedostanou, tak v podstatě spadlo pod stůl 1 170 000 hlasů a ty mandáty byly rozděleny převážně těm vítězným stranám. To znamená, že ti lidé nechtěli volit ani SPD, nechtěli volit ani pětikoalici, tak volili malé strany a nakonec de facto pomohli té pěti demolici k moci. A je to poprvé v historii České republiky, kdy se koalice sestavila, aniž by měla více jak 50% hlasů podle svých mandátů. Co říkáte na tohle ten český rys toho rozmělnění těch hlasů, těch vlasteneckých stran zbytečně? Vy to, co říkáte, tak je naprosto pravda. A proto myslím, že je strašně důležité to, že se pro ty eurovolby dokázala najít shoda na společném koaličním postupu SPD a Trikolory, protože řekněme si upřímně, kdyby Trikolora tady tu nabídku nevyslyšela, nevzala, no tak to budou další propadlé hlasy. Ano. A bude tam sedět třeba nějaký pirát nebo zástupce prostě tady té pěti koalice. A my se, samozřejmě, že leckdo má právě nějakou tu píchu, že musí mít svoji stranu a že se mu nelíbí v jedné straně tamten a pak zase onen, a nebo nějaká jedna věta v
programu, ale výsledkem bude jenom propadávání hlasů. Takže samozřejmě sklízíme v podobě této současné vlády, sklízíme bohužel plody tady toho rozmělnění a myslím si, že rozumní lidé si uvědomují, že by se to nemělo opakovat, protože je to ke škodě České republiky, když to takhle dopadne. Tak teďka jdeme přímo k tomu. SPD na své konferenci tiskové ohlásilo první tři volební lídry, jestli se to dá tak říct, do evropských voleb, který se konají příští rok na začátku léta. Myslím, že 7. 8. června. A vy jste byl vedením SPD postaven do čela. Jak jste kvitoval tu jedničku na volebním lístku SPD, když až za vámi zůstal velmi úspěšný europoslanec za SPD Ivan David? Tak jednak myslím, že to bylo zdůrazněno Tomiem Okamurou i místopředsedou Radimem Fialou, že to není nic proti Ivanu Davidovi. I deklarovali, že pak, až nás tam bude za SPD víc v Evropském parlamentu, tak David bude jako seniorní europoslanec šéfem té naší delegace, té naší skupiny, která doufáme, že bude mít těch členů co nejvíc, tři a třeba čtyři. Takže není to nic proti němu a jeho práce byla oceněná. Já musím říct, že si samozřejmě strašně vážím té důvěry předsednictva, které to takto navrhlo. To znamená mě na první místo Ivana Davida, na druhé místo a předsedkyni Trikolory Zuzanu Majerovou na třetí místo. Vážím si toho, že mě takhle předsednictvo navrhlo a vážím si toho, že delegáti na té celostátní konferenci to svými hlasy potvrdili. Je to velký závazek, je to čest na jedné straně, je to velký závazek a já se snažím, a teď samozřejmě k tomu mám mnohem více příležitostí, komunikovat s voliči, s prostřednictvím médií, sdělovat jim ty naše programové priority. Takže já si toho vážím, beru to jako velký závazek a chápu to, že to je zároveň ocenění práce Ivana Davida, ale zároveň taktické uvažování, jak získat další voliče, které třeba předtím SPD získat nedokázala. Já jsem sám samozřejmě zvědavý, jako mnoho příznivců SPD, na další členy a zeptám se vás jinak. Já už jsem tady jednou v rádiu pronesl takovou úvahu, je to moje soukromá úvaha, možná, že mylná, když jsem říkal, že ty eurovolby by měly být na rozdíl od let minulých velkou účast českých občanů, kteří nejsou spokojeni s Fialovou vládou, protože bych je chápal jako lakmusový papírek nadcházejícím potom parlamentním volbám. A říkal jsem, kdyby dostala ta pětidemolice v těch evropských volbách totálně na zadek, tak že by to mohlo tu pětidemolici rozhýbat, rozkolísat, a že by to něco mohlo, jak to vidíte vy, mělo by tam být těch poslanců, vlasteneckých poslanců, který by posílal, a to je další otázka, to si nechám na potom. Jak vidíte tohleto, že by to mohlo být jakoby zkušební kamínek před těmi parlamentními volbami v roce 25? Tak já bych si to přál, aby to kromě toho, že lidé budou volit naše zástupce do Evropského parlamentu, aby to bylo i tak trochu v uvozovkách referendum o tady té současné vládě. Ale chci říct, že ty volby samotné jsou strašně důležité v tom smyslu, že kdo trošku sleduje evropskou politiku a všiml si třeba vítězství Gerta Wilderse a jeho strany pro svobodu v Nizozemsku, kdo vidí, jak posiluje Alternativa pro Německo v Německu, a to jsou naši partneři, tak tady ta skupina, řekněme, vlasteneckých stran, euroskeptických stran, tak ona má šanci výrazně posílit. Nejenom, že SPD posílí svoji účast, ale zvýšejí svoje počty poslanců i tady ty strany. A já si kladu velkou ambici, že když budeme takhle spolupracovat s těmito vlastně shodně smýšlejícími lidmi v evropských zemích, tak máme šanci například ten šílený Green Deal schodit, zrušit úplně. Možná někdo si bude myslet, že to je naivní, ale když dostatečně posílíme, tak tu šanci opravdu máme. A to, co se na nás jako Green Deal valí, je opravdu děsivý. My teď všichni pociťujeme
růst cen elektřiny, energií, ono to s tím velmi úzce souvisí. Z drtivé většiny to má svůj původ právě v tom, čemu široce říkáme Green Deal. Takže ty volby sami o sobě jsou důležité, ale na druhou stranu víme, že ta účast bývá nízká pod 30%, protože samozřejmě volič oprávněně vnímá, že volby do našeho parlamentu jsou důležitější, ty určí, kdo je náš premiér a kdo bude ta vláda. Takže já jako tomu rozumím, že ta účast je nižší, a ačkoliv bychom si přáli, aby voliči využili tady ty příležitosti, když už se ty volby organizují, aby to nebyla jenom o té volby do Evropského parlamentu samotný, ale aby voliči tím dali i důležitý vzkaz tady té vládě. Nakolik se to povede, to je otázka, protože prostě je to na svobodném rozhodnutí voličů, jestli tam jít, ale velmi bych si přál, aby ten, kdo cítí ten oprávněný hněv a tu nespokojenost, aby to svoje právo volit využil v červnu příštího roku. I když prostě ta psychologie, když někdo nemá rád Brusel, tak co by ještě chodil k eurovolbám, ta funguje. A my chceme samozřejmě voličům ukazovat, že právě proto, že nesnášíme ty regulace z Bruselu, tak naše šance, jak je schodit, je buď to vystoupení České republiky z EU, ale než se to stane, tak aspoň ve spolupráci s Orbánem, s Wildersem a dalšíma to schodit prozatím na té evropské úrovni. To neznamená, že bychom ustupovali od toho našeho cíle, aby Česká republika byla z Evropské unie venku. Ale jak my zaručíme, že se to stane? Dokud tady budou mít většinu právě lidi jako Petr Fiala, tak samozřejmě to u nás nenastane, to referendum. Samozřejmě, to už třeba sám Tomio Okamura to podával 17krát, ten návrh na přijetí obecného referenda, a vždycky mu to smetli ze stolu, protože se lidi bojí jako čert kříže. Ale co říkáte, pane Machu, tomu, že pokud opravdu ta frakce ID, Identita demokracie, ve které SPD je, posílí natolik, že by získalo tu blokační menšinu, to znamená dostatečný počet, aby mohli zablokovat ty nesmyslné návrhy všechny, myslíte si, že by se mohlo to projevit na, jak jste říkal, na zrušení některých naprosto nesmyslných návrhů a zákonů a směrnic Evropské unie? Neprosadí to oni na sílu? Není to úplně jednoduchý, protože všichni tuší, že ten europarlament je tak trošku parodie na parlament, to znamená jednotliví poslanci ani skupiny nemají právo dát legislativní návrh ve smyslu zrušení nějaký platný směrnice třeba o Green Dealu. Samozřejmě ty poslanci můžou odhlasovat usnesení, ve kterém vyzvou Evropskou komisi, aby navrhla něčeho zrušení, ale to je samozřejmě velmi těžkopádný. Takže ta první největší role bude role, kdy se na úplném počátku toho příštího Evropského parlamentu bude schvalovat Evropská komise, kdo to nakonec bude, kdo bude mít sílu tam někoho prosadit. No a potom bude o všechny další návrhy, které z té Evropské komise budou přicházet. No tak bude záležet, jestli budeme mít dostatek hlasů, abychom to blokovali nebo neblokovali. Mm-hmm. Ale zatím to bylo vždycky tak, že ta euroskeptická myšlenka byla zadupávaná do země a ty ostatní se vesele spojili, i když si jako nadávali socialisti s lidovcema a různýma křesťanskýma demokratama navzájem, tak v té Evropské unii samozřejmě táhli za ten jeden euro pro vás a snažili se zadupávat do země jakýkoliv euroskeptický názor a označovali všechny ostatní za nepřátelé, populisty, fašisty a tak dále. Takže my doufáme, že se tady to změní, že najednou už tam bude to, co bylo jako zašlapávaná síla, tak ona postupně bobtná a chceme, aby prostě z nás měli hlavu v pejru, jak se říká. Pane Machu, protože máte zkušenost už z Evropského parlamentu, kandidátkou na eurokomisařku místo paní Jourové je další dáma, no řeknu dáma, neúspěšná kandidátka na prezidenta paní Danuše Nerudová. A ta prohlásila někdy v tisku při té důchodové reformě, že důchodci jsou neštěstím této země, že díky důchodcům, kterých přibývá a nechce se jim umírat, takže v podstatě její děti chudnou a ti, kteří odcházejí do důchodu předčasně, tak jsou doslova zločinci. Já se vás zeptám, pane Machu,
O tom, kdo bude eurokomisařem, jestli paní Danuše Nerudová bude navržena pěti demolicí, no pravděpodobně ano. Kdo to schvaluje? Schvaluje to jenom stará Evropská komise, anebo to bude schvalovat celý parlament? Ty komisaře nové, kteří vzejde? Ano, tak naše vláda to navrhne. Ano. A předseda Evropské komise, ten vlastně ty návrhy víceméně vezme, nejspíše vezme jako takový, nebude je těm národním státům vymlouvat. Je možný, že když bude Wilders premiér a někoho navrhne, tak možná ten jeho návrh oni nepřijmou. Jo? To je samozřejmě logický. Ale potom ten předseda Evropské komise přijde s těma návrhama do Evropského parlamentu a bude se hlasovat o těch návrzích jako o celku. To znamená, že jak předseda Evropské komise, novej, na kterým se shodnou ty jako největší bosové z EU, to znamená asi, řekněme, kancléř německý a prostě ti velký kluci, co tam vládnou, tak ti se shodnou na tom, kdo bude příštím předsedou Evropské komise. No a Evropský parlament o tom člověk bude hlasovat a pak bude hlasovat i o té komisi. Tím vznikne ta nová komise a tady to hlasování je samozřejmě strašně důležité, protože to, jaká bude ta nová komise, tak určí, jak šílený, jak hodně šílený nebo méně šílený návrhy pak bude neustále chrlit a předkládat k dalšímu hlasování Evropskému parlamentu. Zeptám se ještě na další technikály, když dovolíte. Hlasuje se tam při tom návrhu těch evropských komisařů en bloc jedním hlasováním o celém složení té komise, které navrhne Evropská komise, ta stará ještě Evropská komise, anebo se hlasuje po jménech? Já si teď nejsem jistý těmi pravidly a jestli se dá to pak ad hoc určit, že by někdo navrhl, že by se hlasovalo po jménech. Nejsem si jistý, nechci vás teď tady uvádět v nějaký omyl, že podívat se vám do smlouvy a do smlouvy o fungování EU, do jednacích řádů, ale tady tím se teď nejsem jistý, jestli se může hlasovat po jménech nebo jenom o celku. Ale je to jedno, tak já když asi to nebude úplně euroskeptická Evropská komise, i když posílíme, tak si samozřejmě nemyslíme, že najednou budeme mít tolik hlasů, abychom my euroskeptici a Wilders a Le Penová a další určovali eurokomisaře. Takže dovedeme si asi představit, že z největší pravděpodobností to bude další nějaký eurohujer, který bude mít kruce další eurohujery z jednotlivých členských států. A jestli se pak bude hlasovat po jménech nebo po celku, už nemění nic na tom, jaký bude to celkový směřování. Mně se právě jedná o to, pokud by já předpokládám skoro s jistotou, že ID velmi, velmi posílí právě proto, že nejsilnější členskou základnu, abych tak řekl, v Europarlamentu má Německo jako nejlidnatější země a ta AfD tam se stává druhou, někde už i dokonce nejsilnější stranou, což je úžasné. Takže by, jestli by i na tohle tu komisi právě platilo ono přehlasování tou menšinou, která má podstatně dost hlasů na to, aby to mohla zablokovat. Jestli by se mohla zablokovat třeba jedno, dvě, tři jména, anebo jestli se to musí zablokovat en bloc, o to mi šlo, takže to se musíme teprve zjistit. No, dokud oni budou mít většinu, myslím, ti, když to tak řeknu, eurohujeři, jo, tak naše menšina, i kdyby byla sebevětší, tak tady tomu nezabrání, že oni si zvolejí svoji komisi. Ano, ano, to je přesně ono. To by Ale vědomi si, že ten Evropský parlament je samozřejmě pro ty evropsky kritické strany, euroskeptiky, vlastenecké strany, strany, které si nejsou vůbec proti spolupráci, ale jsou proti tomu diktátu, proti tomu direktivám. Konec konců vidíme, jak velmi přátelsky spolupracujeme právě s německou AfD, s Wildersovou stranou a tak dále. Jo. Takže já myslím, že my jsme navzájem přátelštější, než jak jsou mezi sebou tam ti eurohujeři. Ale je to pro tady ty strany i důležitá platforma, jak ty svoje názory říkat a díky tomu dál
posilovat. Vždyť si vemte, že díky tomu, že mohl být třeba Nigel Farage zvolený za stranu britské nezávislosti do europarlamentu, tak jeho hlas byl slyšet. Jinak by mu neumožnili v Británii vůbec, aby jeho hlas někdo slyšel. Ano. A povedlo se mu, že dotáhl Velkou Británii ven z té Evropské unie. Takže díky tomu teď v Británii třeba elektřina nezdražuje tak jako v EU, protože oni nejsou členy toho evropského systému emisních povolenek. A ukazuje se, že nejde teda jenom, že tam třeba ho Farage nikdy nedokázal samozřejmě mít tolik hlasů, a já tam byl jeden za Českou republiku v jeho klubu, v jeho frakci, aby prosadil tam nějakou zrušení směrnice nebo zrušení nařízení. Ale byl ten jeho hlas slyšet a nakonec prosadil úžasnou věc, referendum o vystoupení Británie z EU. Takže i když tam zdánlivě třeba ty euroskeptici jsou neustále biti a nenajdou, netvoří většinu, tak tvoří důležitý hlas, který může měnit věci. Pojďme teď ještě malé podotknutí. Ona ta Británie totiž velmi ctí, aspoň někteří ne, ale někteří ctí Margaret Thatcherovou. A když Margaret Thatcherová se dozvěděla o tom, jaká se má vytvořit systém Evropské unie, protože ona věděla, jak kam to má směřovat, to znamená k tomu Evropskému spojeným státům a zničení nadnárodů a národních států, tak tehdy prohlásila, a to už byla mimo funkci, tak prohlásila, že pokud vzniknou Evropská unie, vznikne Evropská unie taková, jakou ji chtějí, tak to bude konec Evropy. Ano. A to bylo v Anglii dost jako při tom referendu publikované a já si myslím, že to pomohlo Británii z té Evropské unie pryč. Ale pane Machu, pojďme zpátky do české kotliny. V německém tisku se psalo o tom, že s ohledem na naši ekonomiku, my jsme jediná země v Evropské unii, která se nedokázala vyhrabat z propadu covidového šílenství a covidového podvodu a nadál se ekonomika propadá a propadá, takže o nás psali v německém tisku jako o nemocném muži Evropy. Ale zároveň tam psali, že Češi, i když jsou nejvíce odíranými občany svého státu, tak to snášejí s trpělivostí ovcí. Co na to říkáte? No, já bych k tomu podotknul ještě jednu věc, která je trošku signifikantní. Ono má ta Evropa ještě jednoho nemocného muže, a to je Německo. Takže oni jsou dvě ekonomiky, které se nevybabrali z té covidové krize. A takže Německo je taky nemocným mužem Evropy, tak jak se přezdívá těm pokulhávajícím nerostoucím ekonomikám. Takže náš hrubý domácí produkt není na té úrovni, kde byl před covidem. Což je to strašný pro občany téhle země, protože když ekonomika neroste, tak je to jenom odraz toho, že nerostou příjmy lidí, že neroste prodej věcí z továren a tak dále. Ekonomika stagnuje a stagnuje navzdory tomu, že sem přišli uprchlíci z Ukrajiny, kteří tady nějakou práci, někteří z nich odvedli a taky platili daně. To znamená, ta jejich práce se do toho HDP vlastně započítá a přestože se tam započítá, tak ten náš hrubý domácí produkt je stále nižší, než byl ten před covidem. A v důsledku toho samozřejmě se problémy vršejí na všech možných místech a vláda neumí hospodařit a ta k tomu ještě přispívá. A když se ale budete bavit s obyčejnými Němci, tak oni budou velmi podobně naštvaní na svoji německou vládu. Takže tam ta situace je dost podobná té naší. I německá vláda má problémy s tím, že neumí vyrovnaně hospodařit a taky se potýká s těmi vysokými cenami energií. Takže když bychom se bavili s obyčejnými Němci a když se budeme bavit s AFD, tak oni vlastně řeší velmi podobné věci, jako řešíme my. Takže AFD vám řekne stejně, jako řekne SPD u nás, jak vláda hospodaří šíleně a že ekonomika neroste a že to je jejich vina. Tak AFD to říká o té německé vládě úplně stejně. Mm-hmm. Samozřejmě, že ekonomiku, pro nějakou elementárně svobodnou ekonomiku,
je přirozené, když roste. A když neroste, tak zatím v drtivý většině hledejme chyby vlády a chyby centrální banky, a to je příklad vlastně u nás a je to příklad všude jinde. Zatímco ale ekonomiky jako slovenská nebo polská a mnoho dalších, tak o mnoho procent samozřejmě překonali už v HDP ty předcovidové roky, tak Německo a Česko jako jediné dvě země nikoli. Ono o České republice, o ekonomice České republiky svědčí taky vyjádření, je to asi měsíc staré, OECD, které vypočítalo, a to prosím do toho nezapočítávali ten balíček, odírací, jak já říkám, balíček Fialovy vlády, který začne platit po novém roce. A tam spočítali, kolik procent z výplaty stát sebere svým lidem. Takže na prvním místě v celé Evropě, podle té statistiky OECD, je Česká republika. Před tím balíčkem přicházel každý český pracující o 67% svých peněz. A to nejenom přímými daněmi, ale především nepřímými daněmi. A tam dokonce jsem viděl, že byly státy, které měly ten daňový zatížení, pravda, byly to ty prosperující malé státy v evropské, tak tam měly třeba 6,8% jenom. A my 67% veškerých výdělků nám stát zase sebere zpátky a s těmi balíčky, to znamená zvýšením cen všeho, včetně bydlení a poplatku za nemovitosti a tak dále, DPH, tak to bude 72%. Pane Machu, vy jste ekonom, není to šílené? To naše zdanění je šílené a je to jedna z těch příčin ekonomické stagnace. Když je zdanění takhle vysoké, tak někoho to úplně od práce odradí, tak nepracuje, tak se nějaký kus HDP nevytvoří. A někoho to třeba ponoukne k nějakým daňovým únikům. Ale tak jako tak, čím vyšší je zdanění, tak tím je ten výkon ekonomiky slabší. A k tomu vysokému zdanění se přidává samozřejmě jako důvod, proč ta ekonomika stagnuje, vládní zadlužování, který když si vláda půjčuje ty obří částky, stovky miliard ročně, tak ona si to půjčuje od bank. Hmm. A ty banky, ty když to půjčejí vládě, tak ty peníze tím pádem potom nepůjčejí je podnikům na rozvoj, na investice, nepůjčejí to lidem na hypotéky. Takže vedle vysokého zdanění to obří zadlužování je druhým důvodem. No a samozřejmě dalším důvodem jsou ty všudy přítomný a navršující se různý evropský regulace, zejména právě kolem toho Green Dealu, ty klimaticky motivované regulace, které dopadají samozřejmě na všechny státy EU. No a my jsme si k tomu přidali prostě ještě tady to šílené vládnutí a šílené hospodaření na naší úrovni. Pane Machu, ono se taky říká mezi ekonomy, že hlavní tahounem HDP, to znamená prosperity státu, že HDP je ukazatel takový, tak je vnitřní obchod. Ale já jsem si zase přečetl v mainstreamu, jak si řetězce stěžují, opakovaně si stěžují od dob covidu, že se jim neustále propadají tržby. Paradoxně se jim nepropadly tolik tržby za covidu, no protože směly být otevřeno jenom řetězce, ty malé obchody, které jim konkurují, sice málo, ale přece jenom tak ty musely být zavřené, což byl taky nesmysl. Ale on ten propad v těch tržbách u těch řetězců trvá i teď. Já jsem si vždycky myslel, že vláda by měla udělat taková opatření, aby lidé utráceli peníze, protože ty, jak utrácejí peníze, tak platí nepřímé daně a zvyšuje to saldo státu. Ale tato vláda dělá pravý opak. Umíte to vysvětlit? Dělá to úmyslně, nebo jsou tak řekl bych, hloupí? Mně připadá, že v té vládě někdo s elementární ekonomickou znalostí chybí. Prostě tam nikdo takový není, kdo by měl elementární ekonomickou znalost. Podle mě ministr financí není ani ekonom, premiér není ekonom a ani tam kruce nějakého ekonoma nemají. A vede to k takovým absurditám, že
nějaký poradci vezmou premiéra, odvezou ho někam před německý supermarket, něco s ním natočej. A mně připadá, že prostě ten premiér vůbec neví, co to tam vlastně říká. Že vůbec netuší, proč jsou u nás ceny, jaký jsou, a že jenom tak tápe, takže my bychom čekali od premiéra, od osoby typu premiér bychom čekali, že ví, že má tak na branku, že dokáže sestavit ten tým tak, aby tam byl někdo, kdo rozumí i ekonomice. A my máme vládu, která je, řekl bych, absolutně nepolíbená v těch základních elementárních ekonomických věcech, nebo aspoň v selském rozumu. A výsledkem je tady to strašné přešlapování, ta stagnace a tady ty balíčky, které věci jenom zhoršují. Paní předsedkyně sněmovny, paní Markéta Pekary Adamová, tak prohlásila v nějakém si televizním vystoupení, že Česká republika se přibližuje ke splnění kritérií na přijetí euro a že by mělo Česká republika za dob vlády, tedy mandátu této vlády, přijmout euro. Já jsem sledoval, když se v Německu, vůbec v Evropě západní i na Slovensku, když se přebíralo euro, tak jsem sledoval ty reakce a všechno se to zdražilo, všechno to šlo v podstatě k horšímu. A navíc, jakmile vstoupí stát do eurozóny, tak se musí podílet na tom eurovalu, což mu odčerpává další finance. Myslíte si, pane Machu, zaprvé, co si myslíte o přijetí eura v České republice a zbavení se teda fiskální svobody, a co by to znamenalo, kdybychom to euro přijali? No, já vám na to rád odpovím, ale ještě nejdřív vůbec chci říct, že mně to přijde tak absurdní, že tato vláda, která by měla řešit ty nejzákladnější problémy od deficitu přes ceny energií, tak ona tráví hodiny času tím, že vymýšlí, že bychom měli vstoupit do toho mechanismu směnných kurzů, do té přípravky na euro, zafixovat kurz k euru. To je tak absurdní. Oni místo, aby řešili ty důležité věci, tak tráví čas tady tím. Většina občanů euro nechce. Má k tomu velmi rozumný důvody. Já proti euru bojuju, co prostě mě paměť sahá. A považoval bych to z mnoha důvodů pro naši zemi za katastrofální. Jak vůbec může vláda začít o něčem takovým uvažovat? Co pak oni jako si to dali do programového prohlášení, nebo co pak to měli všechny ty vládní strany ve svých volebních programech, že najednou si mysleli, že to nejdůležitější pro Českou republiku je teď řešit euro. To je přeci taková absurdita. Takže oni by měli trávit ty hodiny času debatou o něčem úplně jiným. Jak vyrovnat státní rozpočet, ale a jak zajistit, aby ekonomika přestala stagnovat, aby nerostly ceny energií a ne vymýšlet zavedení eura. Takže to zavedení eura, abych se dostal k tomu jádru vaší otázky. Euro je měna, která je politicky vytvořená. Prostě pro ně to byl další symbol státnosti, takže vedle hymny a vlajky chtěli mít ještě prostě svoji měnu se svými hvězdičkami a zbavit ty národní státy jedné podstatní složky národní suverenity, a to je teda ta monetární nebo měnová suverenita. A ono to má daleko sáhlý neblahý důsledky. Za prvé, když nějaká země je v eurozóně, tak se vystavuje obřímu riziku, že kurz měny, který bude mít potom to euro k okolním měnám, jakože k dolaru a tak dále, tak nebude odrážet ekonomickou situaci té dané země, ale té eurozóny jako celku. A to může být velmi nebezpečný. Řekněme, že by se z nějakých důvodů České republice třeba v roce nějakým 2000X, kdy budeme v euru, já doufám, že nebudeme, ale říkám to hypoteticky, tak by se České republice z nějakého důvodu nedařilo. Přišla by tady nějaká pohroma, něco by se stalo. Tak kdybychom měli svoji měnu, no tak ta logicky ztratí na hodnotě. Ale když ztratí na hodnotě, tak to bude vzpruha pro všechny naše exportéry a nám to pomůže se z toho vymanit. Ale teď si představte, že se na něco takového neblahého stane a my budeme v eurozóně, no tak s tím kurzem,
k dolaru, to samozřejmě nic neudělá, protože ten bude daný tím, co se děje v Německu, ve Francii a tak dále, a pokud by tam se nic zvláštního nedělo, tak my nebudeme mít šanci se z našich problémů vybabrat. Navíc, kdybychom měli svoji měnu, tak ta by oslabila i vůči euru, a když bychom byli v eurozóně, tak se samozřejmě z takového nebude dít. Já to říkám trošku jako hypotetickou situaci, ale stačí si vzpomenout na Řecko. Tak, Řecko ano. Bylo zasažené nějakým typem krize a už neměli drachmu, která by mohla na tu krizi reagovat přirozeným způsobem, přirozeným oslabením, když se jim nedaří, a jindy přirozeným posílením, když se jim daří. A je to totálně poslalo na kolena. Byli dotlačeni prostě k něčemu, co by jinak dělat nechtěli, a nedostali šanci se ze svých problémů dostat sami. Takže já nechci, aby Česká republika byla tady v té situaci, že by musela někde prosit o nějaké půjčky. A samozřejmě nechci ani, aby byla v situaci, že bude někomu muset takovým způsobem půjčovat skrze ten, jak jste to nazval, euroval. Takže obě ty role jsou samozřejmě strašně nebezpečné. Takže zachovat si měnovou suverenitu je strašně důležitý nejenom z těch ekonomických důvodů, ale i z důvodů suverenity, aby nám někdo nezačal diktovat, co musíme, kde musíme jako změnit důchody a daně a co rozprodat. To je to, co diktovali Řecku, což byl jako logický důsledek toho, že Řecko prostě ztratilo suverenitu v té měnové oblasti. Ano, tam jejich tehdejší, se dostali do toho, do té krize, tak tehdejší ministr financí, myslím, že se jmenoval Varoufakis, nebo tak nějak, tak ten říkal, že jediná cesta z té krize a ke zkrachu země, protože Řecko zkrachovalo v podstatě, takže je okamžité přijetí drachmy a devalvace drachmy, což posílí export, posílí velmi významný prvek, a to je turistický ruch. A dopadlo to tak, že ten Varoufakis byl sprostým způsobem na nátlak Evropské unie odstraněn. Řecko se nesmělo vrátit k té drachmě. No a dopadlo to tak, že začalo prodávat své přístavy. Třeba největší přístav v Řecku, Pireus, je už dneska 100% ve vlastnictví Číny. A začalo prodávat i ostrovy. Pane Machu, co bychom ale mohli prodávat my, když už tady nic nemáme, my už jsme všechno rozprodali, rozdali. No, tak kdybychom se dostali do takovýhle v uvozovkách nucený zprávy, tak najednou bychom se divili, co by ještě u nás ty cizí mocnosti našly. Možná by u nás našly ještě, nevím, no, mohli by u nás najít jako 80 miliard dolarů devizových rezerv, mohli by u nás najít ještě spoustu pozemků a hradů a zámků. No. Takže nepřejme si, abychom se do téhle situace dostali. Já třeba bych s Varoufakisem tady v tom, on jako říká naprosto logické věci. Já neříkal nikdy nic jiného, říkal jsem vždycky to též. Takže on, i když byl ekonom jako ode mě třeba víc doleva, řekněme, tak v tomhle je naprostá shoda, protože to jsou naprosto elementární logické věci. Další věc by mě zajímal váš názor jako ekonoma. Už za dob prezidentování Donalda Trumpa, který samozřejmě razil tvrdě své volební heslo America First, tak ten požadoval na státech NATO, členských státech NATO, aby dávali do rozpočtu minimálně 2% HDP. No, samozřejmě na přezbrojení. Samozřejmě proč? No, protože se musí kupovat zbrojní arzenál ze Spojených států a jemu to zvedne zaměstnanost a vůbec peníze mu to přinese. Německo tehdy Angelu Merkelovou řeklo, že do roku 35 se na ty 2% nedostanou a pořád tam mají 1,35, 1,37, ale naše paní Černochová okamžitě prohlásila a prosadila v rozpočtu 2% na zbrojení a šla ještě dál a na úvěr si kupujeme například ty F-35, které už teďka budeme muset platit a dostaneme je až za 10 let nebo za 12 let. Tak kam tohle to může vést po ekonomické stránce, když se kupují takovéhle věci? Já to vidím jako strašně
No, ekonomicky je to strašně zadlužující takový závazky. Jo? Zadlužující pro mnoho vlád dopředu takový závazek. A asi by to chtělo, abyste tady někdy pozvali do toho pořadu i nějakého experta na obranu, ale mně jako v obraně laikovi připadá, že taková masivní investice do jednoho druhu obranného prostředku letectva, stíhaček F-35, že pro zemi naší velikosti jako není možná úplně optimální. Jo? Myslím si, že pro nás by bylo účinnější třeba mít dobrou protileteckou obranu, ale opravdu to bych chtěla, aby o takové věci probíhala nějaká vážná diskuze, když už se má třeba trošku navýšit rozpočet na obranu, tak jestli to navýšení, o kolik nám zvyšuje tu naši obrany schopnost. Takže mně připadá jako, že paní Černochová je v tomhle trošku takovej zase, jako já jsem někdy někomu nedávám, že jsou eurohujeři, tak ona je taková trošku US hujer. A proběhl tady takovejhle masivní závazek a nákup bez nějaký širší konzultace. Přitom je to něco, co dopadne i na příští vlády, kde už samozřejmě paní Černochová nemusí být. Takže takovýhle obří leasing je prostě ekonomicky velký riziko. A teď je otázka, jaký to bude mít přínos k naší obrany schopnosti. A tady já mám obavu, ale zase říkám, nejsem expert, říkám to jenom jako like přes obranu. My tady máme experta na obranu, bude tady ve středu pan plukovník Jaroslav Štefec. Možná to jméno znáte, tak ten u nás pravidelně vystupuje. A právě když jsme se bavili o těch F-35, tak on řekl, že ty F-35 se na českém území ani neotočejí. Že když se budou chtít otočit... Samozřejmě vychází z toho, že zřejmě by se lítalo s nějakou domluvou i napříč hranicema, že by dolítli kousek nad Slovensko a tak dále. Ano, to je jediná možnost, jak ty letadla využít. Ale je otázka právě, nakolik to je užitečný pro Českou republiku, zemi naší velikosti, která má specifické potřeby obrany. Je to strašně důležitá věc, to vojenské plánování. Samozřejmě, kdybychom neměli žádnou obranu, tak nás někdo schramstne zleva nebo zprava. Takže je jasný, že účinnou obranu mít potřebujeme. Ale otázka je, jako, jestli tohle je to správný. A mně připadá, že to nebylo nějak široce diskutovaný, že by to neprošlo, že to neprošlo žádnou veřejnou diskuzí, že to prostě bylo takhle nakoupený, jako kdybychom byli super bohatí a mohli si to dovolit bez debaty o tom, jestli náhodou nějaká varianta levnější něčeho jiného by nebyla účinnější z hlediska naší obrany schopnosti. Je to pravda, tady se vyhazují peníze, opravdu to. Zeptám se vás z jiného soudku jako ekonoma. Pane Machu, máme tady makroekonoma, já nevím, jestli neznáte jméno inženýra Karla Janka, a tak ten nám tady vyprávěl všechny příležitosti, ale já se zeptám vás, co říkáte, prosím vás, na to, že Česká republika si půjčuje peníze víc, než je schopná splácet. Pardon. Vždyť jenom ta obsluha toho dluhu nás bude stát příští rok 100 miliard korun. Jak to můžeme vydržet jako stát? Já jsem strašně rád, že SPD má ve svém programu takový závazek vyrovnaného hospodaření. Podobně jako si Švýcaři něco podobného v referendu odsouhlasili, tak asi v roce 2001 tuším, tak od té doby Švýcarská konfederace hospodaří s vyrovnaným rozpočtem a ono se to dlouhodobě velmi vyplatí. Ono krátkodobě je to takový líbivý pro vládu, že vydají prostě tady 250 miliard nad rámec toho, co vyberou. Ale když to pak takhle obrovsky zvyšuje ty náklady na obsluhu dluhu, to znamená na úroky, které se z toho platí, tak vidíme, jak to bylo, jak je to krátkozraký řešit výdaje tímhle způsobem. Takže když se podíváme na ten výdaj, který je obří, který byl před třema rokama ještě řekněme 30-40 miliard ročně a je teď 100 miliard a bude za rok 120 miliard ročně, tak to znamená, že už půlka toho deficitu je vlastně jenom platba úroků z dluhů, který se tady nasekali a tahle vláda jich k těm předchozím nasekala jako vůbec historicky nejvíc. Takže to jsme kdysi nadávali Babišovi a Kalouskovi, jak zadlužoval zemi. Ale to, co se tady děje teď, tak to vlastně nemá obdoby. Jo. Za ty 4 roky
Fialovy vlády, pokud to dotáhnou ty 4 roky, tak ten přírůstek dluhu bude o neuvěřitelných více než 1000 miliard. A teď se z toho platí úroky třeba 5%. Jo. To znamená, to je prostě, naprosto se to vymklo kontrole. A oni dělali slavný konzolidační balíček a pořád říkali, že to je kvůli tomu, že chtějí narovnat veřejné finance. Ale oni je tím vůbec nenarovnali. Ne. I po balíčku prostě ten deficit je obří a zůstává obří a příští vláda to takhle zdědí. Pane Machu, vy se určitě stotožňujete s programem SPD a to je, v podstatě oni tady prohlásil Tomio, že by bylo nejradši nulová tolerance k ilegálním migrantům. Zrovna dneska jsem četl, že ve Francii tam nějaký šílený islamista napadl nožem náhodné chodce, 3 pobodal, 1 zemřel. Co byste poradil vládě a co byste prosazoval v Evropském parlamentu v otázce ilegální migrace? Protože ten pakt, který se podepsala ho naše vláda, tadleta. On už první podepsal Babiš, ale tadleta vláda to ratifikovala. Tak v podstatě nám sem můžou cpát kohokoliv bez toho, abychom se my mohli bránit. A když neveme jednoho migranta, tak platíme ani kolik milionů korun ročně. Jak z toho ven? Tak já doufám, že my budeme mít v České republice příště vládu, která, kdyby nám sem někdo chtěl takhle nějakého migranta kvótou natlačit, a když odmítneme, takže by po nás chtěli peníze, že bychom jim prostě nic nedali. EU, ne EU, jo. To jsou věci, které jsou na prvním místě. Bezpečnost našich občanů České republiky a, jak se říká, přesto nejede vlak, takže smlouva, nesmlouva. Jo. Takže to je první rada, aby naše příští vláda, i když tato něco podepsala, i když nám budou z Bruselu říkat, že to je hotová věc podepsaná černý na bílém, že jsme se upsali ďáblu, tak prostě říct, na to kašlem, to nebudeme dodržovat, protože to je proti naší bezpečnosti. Horší je, co poradit chudákům zemím, jako je Francie, který už tam tady ty islamisty mají. Oni už tam žijí v jejich čtvrtích a jsou jich tam prostě už další generace. Takže my musíme být jenom rádi za to, že to ještě nemáme tady u nás v České republice. A jak to vzniklo a co bych poradil? No tak jedna ze základních chyb byl celý ten schengenský systém, který vlastně způsobil to, že odpovědnost za vlastní hranice se rozplyzla. Takže mnoho vlád, minulá italská vláda, minulá španělská vláda, neměli žádnou silnou motivaci bránit tý migraci ilegální, protože věděli, že od nich putují ty migranti dál směrem do Německa. Takže to, že se řeklo, že nebudou vnitřní hranice, způsobilo tady ten obří tok. Kdyby Schengen nebyl, no tak by si všichni hlídali hranici, Francie by nepřipustila, aby k ním putoval někdo ze Španělska a Německo by nepřipustilo, aby k ním putoval někdo z Francie a tak dále. Tím, že se to zrušilo, tak se otevřely prostě závory a padla zelená pro migranty na semaforech a oni postupovali dál. A ty, kdo měli mít tu odpovědnost hlídat svoji hranici, tak ji nehlídali. Takže se tím způsobil tady ten morální hazard a výsledek je, jaký je. No oni právě teďka součástí toho paktu je, že stačí, když dostane ten migrant, ilegální migrant, řeknu příklad, přijde třeba na Lampedusu, tam ho prohlídnou, zadřejí ho tam na 14 dní a vylifrujou ho někam na pevninu. Tam dostane pas azylový a jakmile dostane azylový pas, stává se občanem Evropské unie a jak jste říkal, díky Schengenu může chodit kam chce. My máme velké štěstí, že mezi těmi africkými a arabskými migranty je rozšířená myšlenka, že ve střední a východní Evropě pšenka nekvete, že tady je bída, takže se sem moc nehrnou. Ale zeptám se vás jinak. Paní Ursula von der Leyen prohlásila, že právě proto, aby se rovnoměrně podělili všechny členské země o ty migranty, takže budou muset dodržovat
odsouhlasený plán stejně vysokých dávek, které jsou jednotné pro celou Evropskou unii. Zatím se to nedodržuje. Zatím sem přesto ještě nechoděj. Ale co když si tohleto uvědomí a nabalej se k nám? Co můžeme dělat tady? No, my musíme hlídat naši hranici, být na to připraveni, že se tady to může dít. My máme, oni jednak vidí, že u nás nedostanou takové dávky a takové hotelové ubytování jako v Německu. Taky je naše štěstí, že oni u nás nenacházejí silnou komunitu svých prostě souvěrců a bratranců. Ano. Takže ten důvod, proč jdou do Francie, proč jdou do Německa, je, že už tam jsou etablované ty komunity, obsadili celý čtvrti, žijou tam paralelním způsobem života, to znamená, ten migrant tam jde za svými. Takže to, že tady u nás ty komunity etablované nejsou, to, že se tady mluví jazykem, který oni neznají, tak to je v tomhle naše velká výhoda. My si musíme tady tu naši výhodu, to znamená právo určovat naše podmínky azylu, tu si musíme udržet a musíme být připraveni, to, co jsem říkal před několika minutama, mít pořád v hlavě, že bezpečnost České republiky, našich občanů je pro nás na prvním místě a když přijde cokoliv, co by mělo ohrozit tu bezpečnost, tak vytahujeme to, co je nad tím, to je ta bezpečnost a pak odmítáme jakýkoliv diktát, i když nám to nařizuje smlouva, i když to nařizuje nějaká směrnice nebo nařízení. Jestli nás pak vyloučí, tak fajn, ale prostě musíme si tady to nést v hlavě, že pokud Brusel něco nařídí, tak ten Brusel naštěstí jako nemá žádný velký páky, jak nás k tomu dotlačit. Oni můžou vyhrožovat, můžou říkat, že nám seberou dotace a my musíme být připravení, tak my vám přestaneme platit, my přestaneme dodržovat celý soubor nesmyslných nařízení, který jste nám sem natlačili za uplynulých 30 let. Zeptám se na problém, který souvisí s vaší kandidaturou. Pane Machu, hodně lidí si říká, SPD je proti Evropské unii, tak proč tam pro boha tedy kandiduje? Nebylo by na místě pasivní rezistence? Já osobně vždycky říkám to lidově, aby to bylo právě proto tam musí být co nejvíc poslanců vlasteneckých, jako je AFD, SPD, Marine Le Pen a podobně, Wilderse, aby tam do toho soukolí sypalo čím dál tím víc písku, aby se jednou to soukolí zadrhlo. Jaký vy máte názor na práci v Evropském parlamentu, když budete, to je opovrhované a postižené frakci sanitér, kordon sanitér, jak tam vytvořili, jak se budete snažit prosazovat ty názory v těch kuloárech s těmi ostatními poslanci z ostatních frakcí? Tak nejtvrdší eurojádro, tak mluví tady o tom, jak se štítějí tady nás z této frakci identita demokracie. Ale pak se může stát, že tam budou nějaký poslanci, kteří v té frakci nebudou, ale bude s nima rozumná řeč. Jo? To může být, třeba to můžou být zástupci maďarského Fidesu například, jo? Který tady v té frakci nejsou, jsou v nějaký frakci jiný. Jsou lidovci. Ano, ale může s nima být rozumná řeč. Takže jedna věc je, že budeme mít nějakou sílu tady v té frakci ID, ale druhá věc je, že ty nejšílenější eurofanatici, tak samozřejmě ty o nás budou říkat, že se nás štítě a že by přešli na druhý chodník a že to je něco šíleného. Ale pak budou někteří další, kteří u nás ve frakci nebudou, ale budou našim myšlenkám naslouchat a budou třeba ochotní pro naše návrhy hlasovat. Teďka otázka, já vím, že to nemůžete vědět, protože ty volby budou až příští rok, ale přece jenom nějakou představu. Teď na Slovensku vyhrál Robert Fico, zavedl tam nebo začal zavádět opravdu Slovensko na prvním místě, byl ten ekvivalent toho Donalda Trumpa America First, a například tam prosazuje, a já věřím, že prosadí, ten něco podobného, jako je v Americe ve Spojených státech, ten zákon FARA. Ale zeptám se jinak, pane Machu, jako europoslanec, protože já předpokládám, že se do Evropského parlamentu dostanete,
A říkám, byl bych úplně šťastný, kdybyste tam byli čtyři se SPD. Jakým způsobem budete jednat s europoslanci Roberta Fica, tedy Smer, plus té jeho koaliční Pellegriniho hlasu, které byly z těch socialistů vyloučeni? Oni jsou teď bezprizorní. Myslíte si, že mají šanci se přidat k frakci ID? No, já bych řekl, jako, proč ne, protože tady ta frakce není nějaká jako extra vybíravá. Každá ta frakce na základě pravidel Evropské unie, Evropského parlamentu potřebuje mít určitý počet národností. Takže tak, jak já si vzpomínám, v době, kdy jsem v Europarlamentu byl, tak bylo strašně důležité pro tady ty strany frakci udržet. To znamená mít i určitý počet členských států ve svém členství. A takže důležitý je vždycky, aby tam byl nějaký silný tahoun, ale aby tam byli zástupci i těch menších států. A to jsem říkal, že může mít člověk různý názory, pravicovější nebo levicovější, ale to není důvod nespolupracovat, tak je možný, že se třeba s Ficem já na mnoha věcech neshodnu. Ale pokud se shodneme na tom důležitém, což může být migrace, což může být Green Deal a tak dále, tak není důvod nespolupracovat. Jasně. Tak vážený pane Machu, máme 20. hodinu, je čas na přestávku. Zůstaňte prosím připojený, já si vás jenom tady stáhnu. A vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Petra Macha, volebního lídra SPD do Europarlamentu, otázky, připomínky na telefon 731 720 756 do studia Beta. No a ve čtvrt na 9, až se opět s panem Machem uslyšíme, tak můžete i přímo do vysílání zavolat. Pane Machu, já se budu ve čtvrt na 9 těšit opět naslyšenou. Tak jo, děkuju. Za 4 hodiny budu zpátky. Díky. Máme po přestávce a já volám pana Petra Macha. Slyšíme se? Já vás slyším. Dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou. Pane Machu, ještě než se podívám, kolik máme tady dotazů, moc jich tady není, tak já se zeptám. Co říkali vaši členové? Bavil jste se s někým z vašich bývalých členů svobodných na váš přestup do SPD, co na to říkali a kdy jste vystoupil vlastně ze svobodných? No, jak říkám, já jsem měl takovou snad pětiletou pauzu s tím, že po mém odchodu ze svobodných jsem kratoučkou dobu pomáhal vznikající Trikoloře a snažil jsem se zachovat s tou svojí bývalou stranou korektní vztah. To znamená, že já jsem jejich kroky nějak zvlášť nekomentoval, takže jsem je ani nechválil, ani nekritizoval. A já jsem celkem, mám rád jejich současného předsedu, Libora Vondráčka. Myslím si, že to je jako dobrý kluk nebo dobrý chlap. A jsem hlavně rád, že on celkem zachovává linii, že ty základní programové body tam zůstávají. Ale samozřejmě myslím si, že to další působení svobodných je prostě v tom duchu tříštění sil a že samozřejmě nemají šanci proniknout do parlamentu, ať našeho národního, nebo do toho evropského. Ale je jasný, že tady ten můj krok, ten se jim jako těm členům, kteří tam vydrželi, samozřejmě nemůže líbit, protože ten jejich volební výsledek to může jedině ohrozit. Takže na Facebooku jsem zaznamenal takové různé nelibosti, ale to prostě dokážu pochopit. No, já se vám musím přiznat, já jsem před řadou let, nevím přesně, jak už je to dlouho, tak jsem byl zúčastněn, nebo zúčastnil jsem se, Svobodné rádio se zúčastnilo panelové diskuze ve Štětí, kde tam, já jsem to dokonce moderoval, mám dojem, že tu diskuzi, kde byl taky jeden člen svobodných, byl to takový mladík, sotva 30-letý, ani mu snad 30 nebylo, ale ty názory, které tam prezentoval, tak v nás starších vyvolávali úsměvy. On tam třeba tvrdil, že svobodní jsou zásadně proti vyplácení starobních důchodů, že by si lidé měli celý život šetřit na to, až nebudou moct pracovat, aby se mohli uživit.
a tak podobné záležitosti, že by se neměly platit daně, jo, přičemž vůbec na otázku, jak by teda stát fungoval a zaplatil by ty mandatorní výdaje, tak to neodpověděl, takže já jsem si říkal, Ježíši Kriste, s těmito názory přece ti svobodní nemůžou nikdy prorazit. No, tak... Já si taky vzpomínám, že se tam prostě všelijaké názory do té politické strany dostávaly a to potom samozřejmě vedlo k tomu, že když takový lidé byli v nějaké diskuzi s jinými lidmi, tak si ti jiní lidé samozřejmě museli tukat na čelo, asi jako to si tukal vy. A tu stranu to prostě bude udržovat v té, řekněme, nicotnosti. Tak bohužel prostě to tak bylo postavené a já jsem už viděl, že sice já jsem nebyl schopný ani vést ten boj tehdy uvnitř strany od základní linii a viděl jsem, že i kdybych ho prostě sehrál, tak stejně by to k úspěchu nevedlo. Takže já jsem chtěl opustit tu stranu, jak říkám, v korektnosti. Nesleduju jako nějaký takovýhle jednotlivý výroky, vidím tu a tam, co říká ten současný předseda Libor Vondráček, ale prostě už nemám důvod to nějak moc sledovat. Já nehodlám na něj nějak nadávat v té volební kampani, prostě šel jsem touhle cestou, ale chápu jako jejich nelibost nad tím, že má jejich bývalý člen a předseda a zakladatel teď kandiduje za jinou stranu. U nich je obdivuhodné, že stále existují samozřejmě. Ale zřejmě bych řekl, že v těch eurovolbách dostanou takovou ťavku a třeba některé rozumné to přimě vydat se nebo napínat své úsilí třeba někde efektivněji. Je to tak, já si to myslím naprosto stejně, právě proto se na to ptám, protože my jsme si tehdy opravdu, jak říkáte, ťukali na čelo. Tak já se podívám na první dotaz, který přišel od vás, od našich posluchačů. Tak... Dobrý večer, pane Machu. Podle Wikipedie prosazujete privatizaci státních podniků. Je to pravda? Dále bych se chtěl zeptat, jestli jste za vystoupení z NATO. Marek od Pardubek, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak jak jste... Jste pro privatizaci státních podniků? Já myslím, že už snad žádný státní podniky nemáme, možná jenom České dráhy, Budvar, pak je tam tím to pomalu končí, takže myslím si, že státní podniky už dávno byly zprivatizovaný a žádný nám nezbyly, takže ta otázka je jakoby bezpředmětná. Samozřejmě já bych byl pro klidně zprivatizovat České dráhy, protože vidíme, že soukromí dopravci typu Leo Express nebo RegioJet, že dokážou vozit lidi mezi jednotlivými městy, tak jako různý soukromí autodopravci můžou vozit lidi mezi městy a nepotřebujeme národní ČSAD, jako to bývalo dřív. Takže když člověk vidí, jak České dráhy hospodaří, tak jako nemá moc potřebu, abychom dál takový státní podnik měli. Důležitý, aby se lidi měli nějak jak dopravovat. Jo. Ale obecně řečeno, tady mluvíme o takových zbytcích státního majetku a já to vidím tak, že důležitý, aby teda stát nějak jako nepřekážel tomu, když někdo je schopný nějak rozumně podnikat a třeba podnikat v dopravě. Takže ta otázka privatizace je, řekl bych, prostě bezpředmětná. Jo. Většinou pijeme pivo z pivovarů, který jsou nějak soukromý, malý nebo velký, nebo obří, nebo mikropivovary. A jeden z nich, prostě Budvar, je shodou okolností státní národní podnik. Takže otázka privatizace už je prostě pase, to už se udělalo. A Budvar právě vykazuje velmi významné zisky. A paní Pekarová by to chtěla právě prodat, ale jak známe, tak se to prodává vždycky za hubičku, viz plzeňský Prazdroj. A další otázka, jestli jste za vystoupení z Evropské unie, to jste řekl, ale i z NATO. Ptá se Marek od Pardubek. No, já jsem za vystoupení z Evropské unie, protože si myslím, že nám ta Evropská unie nepřináší nic ekonomicky a nepřináší nám ani nic v bezpečnosti. Pokud je o NATO, tak samozřejmě, že člověk se může obávat, že kdyby Česká republika nebyla v žádný
v žádné alianci, že by měla velký problémy se bránit sama. A teď vzniká otázka teda, jestli dává smysl nějaká aliance naše středoevropská s Maďarskem, s Polskem, se Slovenskem, protože čelíme jako podobnému typu ohrožení, jsme v jednom regionu, tak třeba by taková nějaká aliance dávala smysl. No a možná by dávala takový smysl i na to, ovšem tam je jako článek, který říká, že když bude jeden napaden, tak ostatní to můžou považovat za vlastní napadení, ale záruka, že by nám někdo pomohl, tam samozřejmě není. Teď, když jsme v té alianci NATO, tak to znamená nějaký společný plánování té obrany, což například vede k tomu, že jsme dotlačeni k nákupu těch zmiňovaných F-24. Teď otázka taky, když v NATO platí v zásadě princip jednomyslnosti, jakože bychom tam neměli být přehlasovaní na rozdíl od EU. Ale pak jsme to viděli v realitě, že i když drtina České republiky byla třeba proti bombardování Bělehradu, tak prostě stejně k tomu byli představitelé naší země dotlačení. Já si myslím, že jako potřebujeme nějaký typ aliance a že na to nefunguje tak, jak bychom si přáli, že vidíme prostě všelijaký obří chyby na to, ke kterým docházelo. Ale je potřeba zase, aby nějaký odborník řekl, jak efektivně zajistit obranu České republiky. Ono se o tom strašně jednoduše říká v momentě, kdy napadení nejsme, ani nevidíme, že by nám nějaký bezprostřední napadení hrozilo, ale ve vojenství se musí myslet jako nějak v hypotézách a dopředu. A vzniká teda otázka, jak zajistit bezpečnost České republiky jinak než jenom nějakou chabou domobranou. Takže já jsem velmi za to, že armáda je důležitá, že armáda má existovat a že má i nějaká aliance smysl. A mám velké pochybnosti o tom, jestli by nám nakonec země na to pomohly, nebo jestli by se na nás vykašlali, kdybychom byli napadení. Mám velké pochybnosti o tom, jak se ta společná obrana plánuje a jestli teda nás spíš neohrozí to, že budeme mít tak masivně investováno právě jenom do těch stíhaček a ne třeba do jiných součástí. Takže jako já nejsem prostě vojenský expert a zatímco si troufám říct, že mám velmi silný názor na to, že nám Evropská unie nic ekonomického nepřináší a ona vojenskou aliancí není, takže tady jde o tu ekonomiku, tak tam jsem jednoznačně pro to vystoupení. Jestli by to na to tím, že tam platí ten princip jednomyslnosti, nešlo nějak jako vylepšit k našemu obrazu, nebo jestli šlo, nešlo, prostě nejsem někdo, kdo by na tohle měl silný názor. Jakoby odejít, tak když odejít, dobře, ale co je ta alternativa? Prostě jako ekonom tady k tomu nic moc říct nemůžu, a jako člověk k tomu umím říct jenom to, že považuji armádu a zajištění obrany za strašně důležitou věc a netroufám si zbrkle říct něco. Prostě myslím si, že je to obranu potřeba zajistit a jestli na to je ta nejlepší cesta, to je samozřejmě otázkou. No, já bych jenom dodal, že Rakousko je menší než my a je členem Evropské unie, taky se jim to nelíbí, ona si jede svoji vlastní politiku. A například, co se týče dodávek zbraní na Ukrajinu a peněz na Ukrajinu, tak Rakousko to nedodává. Dodává tam jenom humanitární pomoc a taky nejsou na to. Ano, já vím, Polsko je neutrální země. Měli i to štěstí, že sovětská armáda Rakousko tak nějak jako v tichosti opustila a nebyly součástí teda té sovětské éry vlivu. A ono, to je samozřejmě super, jakoby být neutrální do chvíle, než vás někdo chce sežrat, jo. Takže Rakousko má to štěstí, že ho nikdo požrat teď nechce. A otázka je, jak by se Rakousko bránilo, kdyby přišel nový Anschluss zleva nebo zprava. To nevíme. Ale kdo by chtěl sežrat nás? Vždyť tady mi taky v podstatě není nikdo, kdo by nás chtěl sežrat. Ale zeptám se ještě jinak, jaký je váš názor na tu, já tomu říkám, okupační smlouvu, co podepsala tato vláda se Spojenými státy. A to je smlouva, která nám v podstatě nedává vůbec žádná práva, jenom povinnosti. A já jsem osobně velmi pobouřen, protože na úzna těch 11 kasárnech, co jim přidělili těm Američanům, tak tam nebude platit
české právo, nebudou tam platit české zákony, nebudou tam mít žádnou pravomoc české úřady, včetně policie, takže ti Američané jsou beztrestní, nesmí být souzeni u nás. Co říkáte na takhle podepsanou takzvanou obranou smlouvou se Spojenými státy, které já říkám okupační smlouva? No, nebo když to řekneme mírnějším jazykem, tak je ta smlouva nevyvážená, že jo? Když je něco na našem území a my k tomuto území dáváme, tak tam máme mít naší jurisdikci. To, že ta druhá strana to nechce, a samozřejmě je logický, že to nechce, tak to neznamená, že my to musíme poslušně podepsat. Ta smlouva podle mě není dobře vyjednaná. Tu smlouvu mají podepsané skoro všechny státy. A další otázka z tohoto tématu. Já vím, že opakujete, že nejste vojenský odborník, ale já se vás neptám jako odborníka, ale jako člověka, který o tom bude rozhodovat v Evropském parlamentu. Tam se bude rozhodovat o vzniku evropské armády. A já se ptám, co říkáte na to, že tady má vzniknout vedle jednotek NATO, kde jsou všechny, skoro všechny státy Evropské unie, tak ještě jedna armáda, a to armáda Evropské unie. Proč? Jak se na to díváte vy? Ty myšlenky už se rojily v době, kdy já jsem tam v Evropském parlamentu byl, takže vždycky, když byla příležitost, já jsem byl jednoznačně proti, protože já to považuji za nebezpečný, protože skrze Evropskou armádu bychom mohli být zataženi do konfliktu, který bychom prostě jako Česká republika nechtěli, abychom do něj byli zataženi. Takže když si to dáte dokupy s tím tlakem na zrušení jakýhokoliv práva veta, to znamená, že bychom skutečně mohli být zataženi do konfliktu tu v Asii, tu v Africe, tu kdekoliv, tu v Evropě. A považuji to za velmi nebezpečný, abychom dávali Evropské unii, Bruselu, když to tak řeknu, další obří kus naší zbytkové suverenity. Jo. Takže to já budu zuby nechty bránit tomu, aby tady ty pokusy o vytvoření evropské armády znovu vylejzaly na povrch. Samozřejmě můžeme vždycky říkat, když už někdo chce kolektivní obranu, tak je tady na to pro ty, kdo ji chtějí. A na to můžeme mít k němu jako různý výhrady, ale je to aspoň nějaká jako civilizační obrana, to znamená civilizačně nám blízký země v Evropě a plus Amerika, byť prostě vidíme ty problémy s členstvím Turecka, jakože to rozhodně má daleko k nějakému ideálu. Ale vytvořit ještě evropskou armádu, kde bychom mohli být přehlasovaní, jak říkám, v tom NATO, tam by nás nikdo nemohl přehlasovat, tam platí princip jednomyslný schody. Zatímco evropská armáda, ta už by prostě byla pod nějakým bruselským velením EU a velmi nebezpečná věc to je. Už jenom jako na to pomysle. No, samozřejmě, tady je vyhrocená situace mezi Řeckem a Tureckem. Jsou to oba dva státy NATO. Dokonce tam došlo k otevřené válce a byli členy NATO a NATO vůbec nezasáhlo, protože se odvolalo na první článek té smlouvy. To znamená, že se řeší ty konflikty v první řadě diplomaticky. Jo, a co se týče evropské armády, tak je velmi, velmi třaskavá nálada a situace v Katalánsku, ve Španělsku. A pokud by se vytvořila evropská armáda, tak by tam mohla naše armáda jít dělat pořádek, protože počítají to, co dělala Rakousko-Uherská říše, že posílala svý vojáky vždycky tam, kde nebyli doma. Jo, aby... No, to je taková známá taktika. A jak říkám, ať už by ta armáda byla nasazovaná v Evropě, nebo v Africe, nebo kdekoliv jinde, tak je to pro nás nebezpečný, je to nepřijatelný. A nikdy bychom nic takového neměli dopustit. Takže kdyby se tam hlasovalo v Evropském parlamentu, budete hlasovat proti vzniku evropské armády? Já budu vždycky hlasovat proti vzniku evropské armády, ať by prostě mazali met jakkoliv kolem huby, tak já to považuji za vnitřně nebezpečnou věc. Takže to mě velice těší, protože já mám stejný názor. Jdeme dál. Dobrý večer. Hovořili jste i o zeleném šílenství, které má omezit CO2. Toho na planetě vzniká asi 94% v přírodě.
oceány, lesy a tak dále. Z těch 6% činnosti člověka Evropa činí asi 8%. I kdyby se snížila CO2 v Evropě na nulu, je to zlepšení světové prakticky zanedbatelné. Opravdu národy v evropském ultradebilistánu nechápou, že páchaná sebevražda nic ekologicky neovlivní a nesmetou ty kratény, co nás jinak zničí, ptá se Jirka Pardubic. No, tak Jirka z Pardubic má pravdu v tom, že CO2 si tvoří příroda sama a člověk dobře tím, že spaluje nějakou uhlí a ropu, která tam v zemi ležela dlouho, tak uvolňuje nějaký trošku CO2 do vzduchu navíc. No ale zase příroda to CO2 spotřebovává, CO2 klesá dolů a rostliny potom rychleji zbujej a to vůbec není špatný. Navíc, že bychom trpěli jako nějakým vedrem kvůli CO2, to je sporná hypotéza. To není tak, že s tím všichni klimatologové na světě souhlasí. A proto já zatím vidím ideologii. To je ideologie, která chce vždycky pod nějakou vlajkou diktovat lidem, jak mají žít. Tentokrát tu vlajkou je, že CO2 a tomu se podřizuje všechno, takže vymysleli biopaliva, vymysleli podporu solárních elektráren a vymysleli daň z uhlí, vymysleli daň z elektřiny, pak vymysleli šílený emisní povolenky a vymýšlejí zákaz vozidel na spalovací motory a to už prostě přesahuje jakýkoliv zdravý chápání. To už je jednoznačná kvazináboženský šílenství, na který strašným způsobem doplácejí obyčejní lidi. Myslím v podobě toho zdražování všeho a toho omezování života. Tak my jsme byli zvyklí, že prostě auto je celkem běžná věc, že se s ním dostaneme do práce, nakoupit, na chalupu a Evropská unie chce tím zákazem udělat z auta jenom takovou jako luxusní věc pro ty nejbohatší. Ano, přesně. S tady tím forzírováním elektroaut se přispívá strašně moc k tomu všeobecnému zdražování elektřiny. Jako ekonom můžu říct jednu věc, prostě cena je výsledkem nabídky a poptávky a pokud někdo uměle zvyšuje poptávku po elektřině, že nutí lidi, aby si kupovali elektřinu do aut, což by předtím nedělali, tak se nedivme, že ta elektřina jde takhle nahoru. Ona jde nahoru, protože elektrárny musí kupovat emisní povolenky, ona jde nahoru kvůli daním z elektřiny a ona jde nahoru i tady z toho důvodu rostoucí poptávky, který je uměle vyvolaný. A to všechno dopadá na běžný život lidí, který najednou mají strach, že si nemůžou zatopit dostatečně u sebe doma, že prostě ačkoliv pracujou nebo pracovali celý svůj produktivní život, takže najednou mají obtíže zaplatit základní potřeby. A to je všechno důsledek tady toho zeleného šílenství. Takže mě to vždycky tak jako rozpálí do běla. A je to jeden z hlavních důvodů, čemu tam chci bránit v tom europarlamentu. Zase pochvala. Je to přesně tak. Další SMSka. Dobrý večer. Byla jsem vaše volička. Jsem ráda, že se vracíte do politiky, píše paní Pálková. Tak já děkuju. Mě takhle píšou voliči a já, když jsem si dal tu pauzu, tak já jsem to tak jako řekl. Neuspěl jsem se svým projektem, se svojí stranou do Národního parlamentu a jenom tak jako být zvolený do Europarlamentu a nic nezměnit, nemít tu platformu, která má schopnost změnit to na národní úrovni, pro mě nedávalo smysl. A takže jsem prostě s pokorou odešel, když jsem to nedokázal a aspoň jsem to využil, užil jsem si taky růst mý vlastní rodiny, děti se tehdy narodily, teď už kluk je v první třídě a dcera už je taky, že už si s ní člověk popovídá. A právě když člověk vidí ty děti a vidí, kam to tady spěje, tak jsem si říkal, dobře, teď už můžu se pokusit vrátit a přispět tím svým malým kamínkem do úsilí celého SPD tady ty věci změnit. A zase SPD je jenom kamínkem v té kooperaci s Wildersem, s Marine Le Penovou, s Maté, Salvínem a s dalšími. Další dotaz. Dobrý večer, pane Machu. Jak nahlížíte na iniciativu Stačilo paní Konečné stran Eurovoleb?
Myslíte, že nějaká varianta spolupráce by byla možná, píše Marian K. ze Severní Moravy. Tak já si teď musím mluvit, že nevím, co je iniciativa Stačilo. To založila komunistická strana Čech a Moravy do eurovoleb, paní Kateřina Konečná, která tam je volebním lídrem, a kandidují za to lidi, kteří nejsou zrovna členové KSČM. Mě tak jenom napadá teďka Petra Rédová, to je ta protikovidová bojovnice, která byla s panem Reichlem a nějak se rozhádali, odešla, takže hodlá kandidovat za právě tu komunistickou stranu, který kvůli tomu, že aby tam nebyli jenom poslanci komunistické strany, tak to nazvali, tedy Stačilo. Ale já bych řekl, pane Mariane, ta spolupráce s paní Konečnou a s tou její stranou Stačilo, nebo tím hnutím, tak v Evropském parlamentu v podstatě asi nepůjde, protože ona je členkou úplně jiné frakce. Ona je frakce to GNGN. A to jsou nějaký dobře ultrakomunisty, taky nějaká ta strana. Ano, tam jsou ty linky a podobně. Tak já bych je nekomentoval, každý může kandidovat a každý může volit, koho chce. Takže já, jak říkám, neznal jsem tu iniciativu, neviděl jsem, třeba ještě to bude jinak, ty kandidátky poskládaný, a každý volit si prostě nakonec může zvolit. A já vidím, že pro nás hlavní nepřátelé v těch volbách naši jsou ty největší eurohujeři. To je právě, když jsem byl nedávno v nějaký debatě s Pirátem, tak jsou, a když vidím, jak hlasuje Polčák a Niedermayer, to je to největší zlo, proti kterému tam musíme bojovat a který bychom tady u nás chtěli porazit. Já znova opakuju, je potřeba, aby lidi šli co nejvíc k volbám a volili třeba i to Společně, nebo jak se to jmenovalo, Stačilo, protože paní Konečná, když se dostala ze začátku tohoto volebního období v Europarlamentu a hlasovala proti České republice v rámci směrnic toho svého, té své frakce, tak se dostala do ostrého střetu názorového publikovaného tady u nás s Ivanem Davidem. A nakonec to dospělo tak dalece, že paní Konečná skvěle hlasovala spolu s tím, co hlasovalo SPD, to znamená pro Českou republiku. Ke konci volebního období paní Konečná skutečně hlasovala pro Českou republiku, což na začátku nebylo. Takže je potřeba, aby šlo k volbám, aby v podstatě co nejvíce poslanců do Evropského parlamentu bylo mimo pěti demolici. Je to tak? Využijeme toho, že každý si může zvolit to, co je mu nejbližší, zvážit samozřejmě i tu taktiku, a já se budu soustředit na to, abych obhajoval program SPD a nebudu tolik prostě komentovat ty jiné politické uskupení. No tak my jsme politické rádio, my se tady právě o tom bavíme, že jo? Jdeme dál. Já vlastně ani jejich program neznám. Kateřinu Konečnou jsem tam zažil, ale taky si nepamatuju úplně všechny její hlasování. Takže každý by se měl podívat, když někoho bude zvažovat, že by ho volil, tak myslím podívat se na ty předchozí hlasování. Je to nejlepší vodítko, protože někdo může něco slibovat, ale druhá věc je, co za tím člověkem je za reální hlasování, a tam to je jako asi ta největší záruka toho, jak ten člověk bude hlasovat do budoucna. Samozřejmě někdo se může, když to tak řeknu, ze svých chyb ponaučit a třeba hlasoval blbě a pak líp, tak to je určitě chvályhodný, ale myslím si, že je důležitý dívat se, jak ti, kdo kandidujou, jak hlasovali v minulosti. Je to přesně tak, jak říkáte, já nejsem věřící člověk, nicméně v Biblii je hodně pravdy a tam se právě říká, podle ovoce poznáte je. Ano. Takže přesně, jak jste říkal, že by každý si měl podívat, jak kdo hlasuje. A znova říkám, Kateřina Konečná v posledních dvou letech hlasuje naprosto ve shodě
se zájmy České republiky. To stejně tak, jako hlasoval Ivan David. Takže proč ne? Nicméně jedna věc mě ještě zajímá, pane Machu. Jedná se o to, že Evropská komise chce zakázat v roce 2035 výrobu jakýchkoliv spalovacích motorů do aut. Vzvedla se proti tomu vlna odporu především v automobilově vyspělých zemích, tedy výrobců, především v Německu, Itálii, ale i u nás. Pokud se tam o tom bude hovořit, jaké budete zastávat stanovisko? Zákaz výroby spalovacích motorů. A ten zákaz právě spadá do celého toho zeleného náboženství, kterýmu teď Evropská unie říká Green Deal, tady to zelené šílenství, do kterého spadá celá řada regulací, o kterých jsme mluvili, a ten zákaz spalovacích motorů je jako jedním z toho. Takže je to vlastně další kamínek do té mozaiky té sebedestrukce, té sebevraždy evropské civilizace, kdy něco, co nám tady v Evropě jde, co umíme, tak si prostě z nějakého absurdního důvodu zakážeme. Tak oni nejprve od roku 27 chtějí zavést emisní povolenky právě i na provoz spalovacích motorů pro silniční dopravu, aby nám to zdražilo benzín a naftu ještě o několik korun výš na litr, než je to teď. A pak to chtějí kompletně zakázat. A není prostě podle mě nic absurdnějšího na světě. Taková nedopočítanost. Oni můžou tvrdit, že existuje alternativa v podobě těch elektromotorů, což technicky vzato existuje, ale ne provozně. Prostě Evropa nikdy nevyrobí tolik elektřiny, aby se tady mohly prohánět elektroauta v tom množství, jaký tady jezdí auta na spalovací motory. Takže místo, abychom pokračovali v technickém vylepšování těch spalovacích motorů, tak Evropská unie prostě přichází tady s tím šíleným, absurdním zákazem, který na naší ekonomiku dopadne velmi podstatným způsobem, protože naše ekonomika je velkým výrobcem aut, spalovacích motorů, dílů ke autům, ke spalovacím motorům. A pro nás jako to je šílená ekonomická rána, takže já jsem pro to, když by nás v tom finálně přehlasovali, tak takový zákaz prostě ignorovat. Takže jedna věc je nějak uspět na úrovni Europarlamentu, třeba se nám tam něco podaří zvrátit a je to hlavní důvod, proč do toho jdu. Ale zároveň říkám podobnou větu, jako jsem říkal před hodinou k té migraci, že tohle je tak důležitá věc našeho národního zájmu, nezničit si, nenechat si totálně zničit naši ekonomiku, že bychom to prostě měli ignorovat. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Bebo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím u premiéry na Svobodném rádiu pana Macha. Dobrý večer. A já se chci zeptat pane Machu. Pane Machu, když jste skládal tenkrát v Europarlamentu jakoby demisi, že jo? Položil jste to tam. Jestli se vás týká i ten důchod, nebo jestli vám ho vzali. A jestli jste to takhle dokázal jakoby složit i bez těch peněz, tak si vás hodně vážím. A díky moc a nashledanou. Nesklepit. Jo, tak já se přiznám, že to jako neprobíhalo mým uvažováním, nemám to přesně zjištěný, ale myslím si, že důchod europoslanců se vyplácí v době, kdy jsou nějak starý, od čehož já jsem ještě daleko, a odvíjí se od počtu let. Takže jestli se něco odvíjí od počtu let, tak já jsem si tím ubral samozřejmě. Jakože chci říct, že když někdo odslouží 6 let, tak by měl dvojnásobek toho, co jsem si odsloužil já jako 3 roky. Já tehdy, když jsem se to zjišťoval, tak proto moje velmi krátký 3letý období, byť nedokončený, tak by tam jako nějaký důchod byl, ale kolik by to bylo, nebo kolik to bude, když mi bude 65, tak já to popravdě řečeno jako nevím. Jo. Myslel jsem si, že to je něco jako 10 000 korun měsíčně tehdy, ale neměla by to být žádná jako tajná informace. Já jenom říkám, že jsem se tím vlastně jako mentálně nezabýval. Takže možná nějaký dotaz na tiskový Evropského parlamentu, kolik to činí, tak tam by
jako to někdo sdělil, ale to vůbec prostě neprobíhalo mým myšlením. Věděl jsem, že si tím jako takovýhle nárok, já jsem si tím zkrátil samozřejmě ten plat a zkrátil jsem si tím i potenciální důchod, ale nebylo to to, jako, co bylo důležité v tom mým rozhodování. Dobře, takže jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Je pravda, že Evropská unie chce zakázat prodej a montáž plynových kotlů? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Pane Machu, prosím. Ano, nejdřív nás tlačili, že jo, do plynových kotlů a museli jsme vyhazovat nějaký jiný kotle. A teď zase se vynořuje myšlenka, že ten plyn taky jsou z něho CO2 a taky je to nějaký materiál ze země a budou chtít zakázat taky. Takže to je zase, to patří do toho Green Dealu. To je taková takový strašný množství absurdních příkazů a zákazů. Já když jsem kandidoval do Evropského parlamentu, tehdy v tom roce 2014, tak to začínalo relativně nevinně. Když si na to vzpomene, tak to byl zákaz žárovek klasický. Ano. A tehdy mi kritici říkali, že to je jako úsměvný, že tady vytahuju nějakou banalitu jako symbol, ale já jsem to opravdu vytahoval jako symbol, že teď zakážu žárovky bez nějakého vážného důvodu. Žárovka není zlá, že by někomu něco prováděla. Jo? A oni ji zakázali pod vlivem tady toho zeleného náboženství. A pokračovalo to mílovými kroky a pokračuje to tím zákazem aut a zákazem kotlů. A nic z toho už není z nějaký jako říše snů eurohujerů, ale prostě je to všechno v takových pokročilých fázích toho legislativního procesu. Je opravdu strašně důležité se tomu postavit a má ten příští Evropský parlament šanci se něčemu z toho postavit. Pane Machu, víte, co je zajímavé? Já jsem nedávno četl takovou studii těch klimatologů a odborníků, kteří nejsou v žoldu Evropské unie ani podobných stran u nás. A ty se vyjadřovali jednoznačně k tomu, že zatímco tady se zakazují spalovací motory v Evropě, jinde na světě to běžně jezdí a jezdit bude, takže ta Evropa se na tom celosvětovém klimatu podílí asi 3-6%, takže zmizivý. Ale nikdo z Evropské unie a z těch globalistů, těch Green Dealistů, neuvažuje o zákazu tryskových letadel, když například, když se v Davosu konala schůzka těchto bosů Green Dealu, tak tam všichni přiletěli svými soukromými tryskáči a bylo jich tam přes 40. A to jim nevadilo. Ale co říkáte i na to, že nejvíc znečišťují životní prostředí velké kontejnerové a ty velké zaoceánské lodi, které spalují to nejhorší z té nafty, ten mazut. Ale proti těm nikdo nic neřekne. Jenom proti autům, aby zamezili Evropanům mobilitu. Tak to vidím já, co vy na to. No, tak to, na co jste poukázal, je takový velký pokrytectví tady těch všech, jak bych to řekl, jako zakazovačů, tak oni samozřejmě si na konference doletějí, to jim nevadí. No ale oni, já bych tak úplně jako nejásal dopředu, protože teď už začínají nařizovat letadlům v Evropě, aby měli vyšší a vyšší část svého paliva na úkor kerosinu z nějakých drahých náhražek, tak jako nám spali biopaliva do aut a cpou a budou spát ještě víc, tak se to chystá i na letadla. A ty letadla oni můžou mít pod kontrolou, protože když to letadlo tankuje to palivo, tak to tankuje tady na nějakém evropském letišti. Na lodě nedošlo, protože loď si to může natankovat kdekoliv, takže na ty je ta evropská legislativa samozřejmě krátká. Ano, ano. Já vám řeknu perličku, jestli jste to náhodou taky neslyšel nebo nečetl. Německá ministryně životního prostředí, tvrdá zelená, která prosazuje právě tyhle ty nesmyslnosti Green Dealové, tak ona měla jet na nějakou akci asi 300 kilometrů a ona, když jezdí do práce, tak jezdí elektromobilem. Jo, schválně ukazuje, že jezdí elektromobilem. Ale na tu cestu 300 kilometrovou si ten elektromobil nevzala,
ale vzala si klasický spalovací Mercedes. A novináři na to přišli. No a ona se hájela tím, že by tam na to nejedno nadobití v zimě, kdy se topí a sírá, takže by tam nedojela. Jasně. No, bohužel jako tady ty lidi jsou pokrytecký a když je takhle načapáme jako v podstatě nahý, když se ukazuje, že nejsou schopni ani v tom svém snu žít, ale oni samozřejmě, tady ty elitáři, co to zakazujou, tak oni mají, že jo, hromadu peněz z těch svých veřejných funkcí, takže pro ně není problém se frajeřit s nějakým elektromobilem. Ale normální člověk, který vydělává peníze prací, tak samozřejmě nemůže si dovolit to, co si dovolují oni. Takže oni se nám budou hezky jako ukazovat v různých elektromobilech a takových věcech, protože prostě dostávají prostředky na to, aby si to dovolit mohli. Ale drtivá většina lidí prostě nebude moci jezdit elektromobilem. No, o to tady jde právě, zakázat lidem mobilitu. Přikovat je. Protože je to podstatný kus svobody, ta mobilita. A ano. Celý tady to zelený šílenství vlastně ukrajuje lidem svobodu. Ukrajuje jim tak někdy jako nenápadně, jo? Že se to nenazve jako ukrojení svobody. Není to takový přímočarý. Je to takový pokradmý a strašně nebezpečný. Tak máme tady další dotaz. No to není dotaz, je konstatování. Dobrý večer do studia Svobodného rádia. Jsem rád, že pan Mach kandiduje za SPD do europarlamentu a chci se zeptat, jestli bude mít aktivní a kontaktní kampaň po všech krajích České republiky, včetně druhého nejlidnatějšího kraje, Moravskoslezského. Díky, pane Kapale, za skvělého hosta a přeji vám vše nejlepší. Bohdan ze Slezska. Tak já děkuji Bohdanovi ze Slezska za dotaz a určitě součástí té naší kampaně budou i meetingy ve všech krajích, takže se určitě i do Slezska dostaneme. Tak já si myslím, že pan Bohdan to slyší velmi rád a já se chci zeptat ještě na jednu věc, pane Machu. Svobodné rádio už tady je na trhu 10 let. Tedy jako samostatné svobodné rádio tedy je tady 8 let, ale už předtím 2 roky jsme vysílali jinde, naše studio. A každý rok děláme a příští rok v květnu chceme udělat zase setkání Svobodného rádia. Zveme si tam hosty, kterých si vážíme. Je to tady kousek od Kladna. Chci se zeptat, pokud nám to okolnosti dovolí, jste ochoten na naše pozvání se dostavit mezi nás a naše příznivce? Teď jsem si vzpomněl, že Bohdan ze Slezska tam jezdí až právě ze Slezska na ty naše setkání. No tak jestliže Bohdan jezdí až ze Slezska, tak já určitě z Hřeb přijedu taky. A vážím si toho a děkuju za to pozvání. Tak, já tady mám další otázku. Dobrý večer. A máme šanci se tomu zákazu plynových kotlů zepřít a dále prodávat a instalovat? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. A PS... se žárovkama zakázali výkonnější vysavače než 750 W. Tak jestli máme šanci... To přesně tak, ty vysavače a žárovky byly zhruba v tom roce 2014, kdy, nebo už 2009, já jsem zakládal tu stranu svobodných. A pak prostě se přitvrzovalo, jo. Ono to začíná po lehoučku, že si někdo řekne, dobře, tak mám méně výkonný vysavač. Ale pak to takhle mílovými kroky postupuje. A samozřejmě, že máme šanci se vzepřít, ale máme šanci se vzepřít politicky. To znamená, já doufám, že Češi a Moraváci a Slezani zvolej v příštích českých parlamentních volbách mnohem lepší vládu, než je tahle. A že to bude vláda, která se tady těm zákazům postaví. A Brusel, nebrusel, směrnice, nesměrnice, umožní našim lidem normálně fungovat, pracovat a žít. Takže my musíme vést ten boj, abych tak řekl, na dvou frontách. My musíme bránit tomu, aby z Bruselu na nás další povinnosti takhle padaly, pokusit se nějaký, co na nás padly, tam třeba zvrátit, ale zároveň my musíme mít silnou naší vládu, která, i když Brusel něco schválí, tak bude připravena se tomu postavit, tak jako se různým politikám EU staví třeba Orbánova vláda v Maďarsku, jako se letčemu staví Polsko, tak my potřebujeme vládu, která se taky letčemu postaví a bude stavit Českou republiku vždycky na první místo, naši bezpečnost
a i životní úroveň našich lidí. Tak jste nádherně uvedl závěrečná slova našeho pořadu, pane Machu, protože se náš čas naplnil. Já vám moc krát děkuju, budeme vám držet palce. A samozřejmě, že vás ještě do rádia, Svobodného rádia pozvu, než budou volby, a myslím si, že nejednou, abychom si spolu popovídali o tom v podstatě aktuálním stavu té které doby. Takže díky moc, že jste si na nás udělal čas. Přejeme, aby SPD v eurovolbách uspělo co nejlépe, abyste vy uspěl, stejně jako ostatní kandidáti. A děkuju, že jste si na nás udělal čas za to popovídání a teď už vám přeju hodně zdravíčka, hodně pohody a dobrou noc a krásné Vánoce. Já vám moc děkuju, přeju vám, pane Kapala, všem posluchačům taky pokud možno krásný Vánoce a chci říct, že člověk nemusí souhlasit vlastně úplně se vším u těch jednotlivých kandidátů, ale důležitý je, aby souhlasil s těmi nejzákladnějšími věcmi a já doufám, že co by lídra kandidát ty naše voliče nesklamu a že opravdu přivedu další voliče, abychom byli schopni prosazovat ty naše základní postoje, naše názory. Takže moc děkuju za pozvání. Přeju, ať se daří vašemu rádiu a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra od 19 hodin tady bude ve studiu Beta přímo vedle mě sedět poslanec SPD, pan doktor lékař, pan doktor Vladimír Zlínský, který vedl ten seminář o tom covidovém šílenství ve sněmovně. Takže o tom si tady s ním budu povídat a budu si povídat nejenom o tom, ale i o kam kráčí naše zdravotnictví, co můžeme čekat, co nás nemine, co bychom mohli zlepšit. No a protože to je poslanec, tak se budeme bavit i o tom, co se děje i ve sněmovně. Takže zítra od 19. hodiny tady bude mít premiéru další host, poslanec SPD, lékař, pan doktor Vladimír Zlínský. Ode mne ze studia Beta je to všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.